Tak, dobrý den, přátelé. Já jsem se odhodlal začít trošku úplně z jiného soudku, a to dáme si plochou dráhu. Já jsem už kdysi dávno si stáhnul, koupil tu hru Speedway Grand Prix 2015. Ta hra je poměrně stará, skoro už 10 let. Ale mně se podařilo objevit a stáhnout mod 22, možná lomeno 23, který by měl nějakým způsobem upravit minimálně ty motocyklisty, kteří teď, nebo vlastně de facto v loni, tu sezonu jezdili. Já bych byl moc rád, kdyby jsme si dali jednu celou sezónu, abych vlastně nějakým způsobem tu hru uzavřel, protože mám už těch 9 let a celou sezónu jsem neodehrál, což mě samozřejmě mrzí. A já bych si to chtěl dát s vámi. Tak, pojďme na to. Nová hra. Vítáme vás, jasně. Zvolíme si obtížnost. Easy necháme medium. To znamená, máme jako startovní 1750 nějakých peněz, všecko máme v normálu a inteligence protivníků, nastavení hry je střední. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. Tak, teď bude důležité si vybrat nějakého závodníka, za kterého budeme jezdit, protože v této hře se nemůžete, aspoň tak, jak jsem to zjišťoval, se nastavit sám za sebe. A já jsem tady viděl, že to je nějaký Slovák. Já vím, že je to taková slaboučká útěcha, ale přece jenom ty Slováci pořád jakoby k nám nenápadně patřej a máme k ním velice blízko. Takže pojďme hrát za Martina Vaculíka ze Slovenska. Jeho rank z roku 2021 je 10, to znamená, že předpokládám, že byl na 10. místě, což je takovej střed, protože plochou dráhu jezdí 16 závodníků. Kdo to úplně nezná, tuhle hru, tak vám můžu říct, že já kdysi dávno v těch 80. letech, kdy mě bylo nějakých 13, 14, 15 let, tak jsem ji poměrně sledoval. Byla v televizi a bylo to docela zajímavý, dokonce jsem si udělal takovou nějakou hru, která simulovala tu plochou dráhu s kostkou sázecí. Pamatuju si, že jsme sledovali hodně Zlatou přilbu, to byly závody par excellence, světový úrovně, sem jezdili závodníci z Austrálie jako teď, samozřejmě už v té době za socialismu. Takže jsem rád, že konečně po tolika letech se to dostalo i jako na počítače a jsem rád, že se o to někteří starají, jsou to hlavně polští příznivci a že tomu vlastně dodávají takovou tu novou mladou krev, protože od toho roku 2015 v podstatě žádný řádný update nebo zlepšení téhle tý hry nebylo. Závod se jezdí na mnoho kol, v každém kole jdou čtyři závodníci na čtyři kola. První získává 3 body, druhý 2 body, třetí 1 bod a čtvrtý je bez bodu. No a je samozřejmě důležitý se dostat mezi prvních 8, kteří pak jedou spolu semifinále, případně finále. Tak, první závod nás čeká ve Varšavě. Uděláme to poměrně, jakoby, dalo by se říct, rychle. To znamená, že budeme sledovat naše závody a uvidíme, jestli budeme sledovat závody i našich soupeřů. Tak, načítá se nám to, arena bude určitě plná. Já jsem samozřejmě předtím trošičku si to zkoušel, ale opravdu jenom chviličku. A můžu vám říct, že to ovládání není vůbec jednoduchý, že je poměrně těžký. A myslím si, že uvidíte z mé strany mnoho pádů a krkolomných situací. A je také docela dost možné, že budu i poslední na některých těch turnajích a když to dobře půjde, tak předposlední. Tak, tady máme už nějaké ukázky ze hry, ale to jsou skutečné ukázky ze skutečných závodů. A my půjdeme do Varšavy, do Polska na náš první sezónní závod. Tak,
Tady uvidíte, kdo všecko je na startu. Máme tam zástupce Velké Británie, Dánska, Švédska, Polska, Slovenska, Austrálie a ty další nebudu jmenovat. Tak a první rozjezd tady máme, což je Beverly, Michelsen, Thompson a Lindgren, tak to nejsme ani jeden, respektive já pojedu asi v druhém rozjezdu, protože jsem teď na 7. místě, to znamená, jde první čtyřka, podle mě, ano, přesně tak, je to zřejmě podle nějakého rozhlasování. Takže závodníci se připravují na start prvního kola. Tady nám krásné modelky drží čísla startovní jednotlivých závodníků a teď se budeme moct podívat na první rozjezd. Tak uvidíme, jak se bude dařit. Jede se na čtyři kola. Možná, že uvidíme i nějaký pád. Tak zatím na prvním místě byli samozřejmě, že tak, jak se začne, tak, jak se získají body, tak se bude dařit určitě i dál. Tak se tam pere s Lindgrenem, ale zatím to drží tu první pozici, je to těsný, tak teď se ty dva odpoutali od dalších dvou závodníků. Vznikla tam velká mezera, ale teďka Belly udělal velkou chybu a je na druhém místě a Lindgren docela bez problémů jde do čela závodu a Beverly bude mít určitě ještě možná starost to třetí místo udržet, i když už asi možná ne. Takže se podíváme, jak to vypadá přímo ze závodu. Máme tady poslední kolo, ne, tak to už byl cíl, takže Lindgren 3 body, Beverly 2 body, Michelsen 1 bod a Thompson žádný bod, takže Dánové nedopadli, až tam byli dva, úplně nejlépe. Čeká nás druhé kolo, druhý závod, druhý hit a teď už pojedeme my, pojedeme v Bordé přilbě s Woffindenem, s Marzlikem a s Doylem. Tak a teďka nám to tady nabízí nějaký možnosti. Já se přiznám, že v tomhle se úplně nevyznám. Nicméně to je nějaký nastavení pneumatik a převodovky motorů. To jsou věci, které jdou úplně mimo mě. Možná, že zkusíme se podívat na další nastavení, že bychom si mohli třeba případně něco koupit, ale nějaký lepší vybavení, že máme 1750 peněz, ale nějaký pneumatiky, zatím nám to nenabízí, zatím další nějaký pneumatiky, takže máme momentálně zatím asi to nejlepší, co můžeme mít, bohužel nemůžeme zatím nakupovat. No, těžko říct proč, ale je to tak. Takže možná, že dělám nějakou chybu. Jdeme na start našeho prvního závodu. Tak uvidíme, jak budeme čestně reprezentovat Slovensko. A jak se nám bude dařit jakoby v barvách České republiky. Tak. Pro tuhletu hru musíte ovládat 4 tlačítka. Jedna páčka je na předklon a záklon, zadní páčky jsou potom na... A už se jsou... A teď jsme vyrazili trošku pozdě. To dřeme trošičku po mantinel, pozor, aby jsme nespadli, to by byla chyba, ale zatím se nám moc nedaří. Tak je to... Je to tristní, důležitý aspoň dojet. Musíme si na ten závod zvyknout, lépe projíždět ty zatáčky. Wow. Do třetího bychom mohli dohnat, tady se nám nedaří úplně. Tak to bude zajímavý v té Varšavě teďka.
poslední kolo. Nevím, proč se mi nechce. A teď jsme spadli k posledním kole a nevím, proč mi nechtěl zatáčet. Tak, začali jsme úplně skvěle. Začali jsme pádem. Ano, je to pát a bohužel je to bez bodu. A pojedou beze mě, takže se podíváme, jak tento závod v podstatě skončil beze mě. Neznám úplně pravidla, jsem překvapený, že i když spadnu v tom čtvrtým kole, že se jede znova ještě jednou. To je zvláštní. Myslel jsem si, že když spadnu sám, nezaviněně, bez nějaký příčiny od někoho dalšího nebo někoho naopak nenabourám, takže normálně se závod dojede a je to vyřešený a není to tak, takže se podíváme opět na ten pohled ze zřídítek přímo od jezdce. Tady máme dohled ze zadu, tady z televizní kamery. Tak, já si myslím, že to můžeme odškrtnout, čili první Vondenfin, Wofinden, Zamrzlík a Doyle a my jsme bohužel spadli, takže závod fakt jako dost divnej. Tak další kolo, další hit, Fritzke, Laguta, Dudek, Janovský, tak tohle bude teď momentálně v polské režii tenhle závod, závodci samozřejmě jedou první jízdu, jedou poprvé, nula bodu všichni a takže naštěstí se dá očekávat, že si čtyřech jíst budou mít další tři nula bodů a budou na tom stejně jako já, to znamená, že nespadnu úplně po té první jízdě s tím pádem hluboko na dno, ale pravděpodobně budu asi poslední. Tak, pojďme se podívat na další jízdu. Britské zatím první. Toho prvního a tady ten závod vypadá, že a ještě Laguta se tam snaží dostat na první místo, ale ten útok mu v tomto kole nevyšel, teď se pokouší v druhém kole Fritzke to za velice vnějším okruhem, ale i tak se mu podařilo ještě dobře vyjet na tu novinku a teď už to vypadá, ne, ještě se to nepovedlo Lagutovi, tak to je teda souboj o první místo neskutečnej. A stále Fritzke vede. To je souboj. A máme tady konec, takže Fritzke od začátku do konce to udržel, získává 3 body, Laguta skončil druhý, má 2 body, teď se to trošku prohází. Jsme na 12. místě, trošičku stále padáme níž a níž, ale jsme teprve na začátku závodu. Máme před sebou ještě několik míst, než se rozhodne o tom, co s námi vlastně bude. Older, Madsen, Bart a Lambert, to je poslední čtyřka, která ještě nejela. Mají 0 bodů a uvidíme, jak se jim bude dařit. Tak, start je připraven. A je odstartován. Older má červenou přilbici a je třetí. Takže my se přesuneme na prvního, to je Madsen z modré přilbě. Tady doráží Vár a teď ho krásně podjel z vnější strany, tak to se povedlo, to byl nádherný tak, ale teď vyjel velkým obloukem tu zatáčku, ale i tak si drží Vár první místo, přestože Madsen jde opravdu úplně ve vnitřním kruhu, čili a dal by se říct tou nejkratší cestou, ale prostě mu to i tak nefunguje. A teď se dostal Madsen ještě na třetí místo, tak my budeme sledovat v bílé přilbě Varda, který tam získal určitý náskok a vypadá to, že by to mohl udržet. Jsou v závodnici v posledním kole. Konec zatáčky, rovinka, cíl a je to tam, takže Vard získává 3 body, Holder 2, Madsen 1 a Lambert žádný bod. Takže teď se nám to znovu trošku prohází a teď vidíte, že jsem úspěšně poslední s 54, mám 0 bodů, stejně tak jako Thomsen, Lambert a Dudek z Polska.
a budeme na druhé kolo, jakoby, když je to vlastně pátý kolo, takže teď už každý závodník pojede jakoby dvakrát, Lambert, Beverly, Offinden a Dudek z Polska, takže tři Britové proti jednomu Polákovi. Je lépe na tom, co tím Offinden má tři body, Lambert s Dudkem mají zatím kola bodů stejně jako já, takže to se pěkně sešli a uvidíme, jak se Britům bude dařit proti jednomu Polákovi. To jsem zvědav, co s tímhle Polák dělá. Je doma ve Varšavě, domácí pódium, domácí fanoušci, který ho určitě poženou dopředu. Ale Beverly z modré přilbě nekompromisně všem třem ujel, získal si obrovský náskok. Pozor, ale Dudek ho dojíždí. A teď to vypadá, že jde Polák dopředu po vnitřní straně. Ani ten výjezd Beverlyho nebyl rychlej, takže teď diváci musí řinčit nadšením, ale Dudek byl jenom chvíličku na prvním místě. Nájezd do posledního kola. Beverly to drží, Dudek na něj doráží. Samozřejmě fanoušci Poláci by rádi, kdyby Dudek vyhrál. Pozor, teď se to tam před... Dudek se dostává na první místo a vyhrává, získává tři body, tak si myslím, že obrovská radost pro domácí fanoušky. Tak opět se nám to trošku promíchá, Offinden zatím na prvním místě, s Beverly mají po čtyřech bodech, Fritzke je na místě třetím se třemi body. Tak, máme tady šestou jízdu, ní bude startovat Madsen, Fritzke, Michelsen a Marzlik z Polska, takže další Polák a dva Dánové. Tak jsem zvědavej, zatím nejlépe na tom je Fritzke, ten má tři body. Závodníci jsou připraveni ke startu. Start. Začal tam, pozor, tam někdo spadnul. A bude se startovat znova, tak to je ta situace, která právě nastává, že v tom prvním kole, ale jak to bylo vidět i u mě v tom třetím kole, nebo možná ve čtvrtém, dokonce posledním. Prostě hold, jak někdo spadne, tak se závod opakuje. Takže pojďme na to, uvidíme, Fritzke pravděpodobně asi už nepojede. Už pojedou jen tři závodníci, takže Polák z Marzlik má velkou šanci minimálně získat jeden bod, pokud se zase něco nestane. Takže všichni vyrazují poměrně společně. Madsen v červené přilbě zatím na prvním místě, malinko se tam vytváří určitý náskok před Michelsenem a s Marzlikem. Ten náskok se stále drží. Vená je z toho předposledního kola, ten náskok řekl bych, že malinko zvyšuje Madsen. Tak Zmrzlík, pozor, se tam dostává vnitřkem a předjíždí Madsena, tak to je opět velká radost pro polské fanoušky, ale Madsen to nevzdává, tlačí se tam na něj ještě poslední kolo, poslední zatáčka a kdo z ní vyjde vítězně, vypadá to na Madsena. Ano, Madsen, takže získává tři body, Zmrzlík dva a ušel jsem jeden bod. Tak uvidíme, jak se nám teďka promíchá trošku. Tak, máme jednu jízdu a teď přicházíme na řadu my. Opět tady nabídka. Nevím, jestli bychom mohli něco koupit, ale nic nám to nenabízí zatím, bohužel. Tak. Asi máme nějak málo peněz, nebo něco dělám někde špatně. No. Tak ještě asi to vypadá, že nemůžeme si nic koupit. Tak pojďme na to. Laguta, Holder, Vaculík a Thompson.
dva mají dva body a my máme s Thompsonem po 0 bodů, takže začíná už i do tujího. Máme tady druhou jízdu, sedmou jízdu a vlastně druhou moji. A uvidíme, jak se nám teď bude dařit. Tak, pojďme na to. Soustřeďme se. Ty staty jsou vždycky většinou takový šeljaký. Dotíráme na třetí pozici. Poslední kolo. To jsou boj, ale bohužel se nám nedaří se dostat na podované místo. Finálové kolo. Jsme chvilku třetí. Jo, jsme čtvrtý. Myslel jsem, že to bylo třetí místo, že jsem ho nakonec předjel. Ale nádherný závod, bohužel se nepodařilo bodovat. Jsme poslední dva s Lambertem, kteří ještě nebodovali. Lindgren, Doyle, Janovský, Ward, osmá jízda. Má po třech bodech, Janovský a Doyle po jednom bodu, takže ty jsou hodně blízko přede mnou. Třeba bych, aby Doyle a Janovský moc nebodovali. Spíš, aby se o body podělil Lindgren. A Ward. Tak, pojďme se na to podívat. Motorky jsou nažavený a plný plyn a teď se vystartovalo. Doyle z modré přilbici, druhý Janovský, třetí Lindgren, čtvrtý Ward. A tam byla, tam byl ťukaneček, naštěstí žádný pád, což je dobré. Doyle se stále drží tu první pozici, ale Janovský na něj dotírá. Teď trošku ztratil, máme tady předposlední kolo, třetí kolo závodu, nebo téhle té jízdy. A Doyle získává zajímavý náskok a jsme v posledním kole a tam to vypadá, že Doyle by už mohl udržet, pokud neudělá chybu vedení a získá 3 body. A ještě se tam dostal Lindgren na druhé místo a Janovský z Polska třetí s jedním bodem. Tak, teď se nám to opět trošku prohází. Jo. No, jdeme na další jízdu, devátá jízda z Marzlik, Ward, Bevley a Laguta. Nejlépe na tom je Bevley a z Marzlik mají 4 body. Já bohužel nemůžu to úplně posoudit, ale mám takový pocit, že i ty, jak jsem si stáhnul ten mod 22, že i ty závodníci mají ty kombinézy opravdu ve skutečných motorky, ve skutečných barvách s reklamama skutečnýma. Mám takový pocit, že jsem to viděl na Discordu někde v polské skupině, že to tam v podstatě taky jakoby připravujou a dělají. Myslím si, že máme hodně aktuální stav. Tak, Laguta výrazně odjel celé trojce. Uvidíme, jestli si udrží to vedení. Jsou před posledním kole, že se snaží dohnat na něj Ward, ale podíváme se na Lagutu na první místo, jak to tam vypadá. Ward se k němu hodně přiblížil. Poslední kolo a teď pozor, Laguta to tam vzal hodně změška, což samozřejmě rozpomalo, ale ještě znovu otočí zpátky vnitřním. Vnitřní stranu dostává se před Warda a získává 3 body. Ward druhý, z Marzlik třetí, takže Poláci získávají aspoň jeden bod. Aspoň nějaká útěcha pro polské fanoušky. Tak, Janovský, Wolfinden, Holder a Michelsen. Desátá jízda.
Já si myslím, že jsme přibližně tak v polovině už těch základních jíst, myslím, že jich je 20 nebo 18. A pak už spojeme do semifinále. Pro nás to znamená jiný, že už bychom měli začít budovat, nebo se mezi tu první osmičku nedostaneme, když je pravda, že jsem nepředpokládal, že bychom se tam dostali. Tak, Janoský, Pofinden, Holder a Michelsen. Janoský startoval výborně. Tribuny určitě jásají, polské vlajky vlají. Drží si to krásně v Nické. Myslím si, že jede výbornou stopu. Má to tady ve Varšavě určitě najetý na domácí půdě. Pofinden ho ovšem stíhá, nedává mu ani jeden metr zadarmo. Tlačí se na něj ze zadu. A teď to vypadá skoro, že byl na jeho úrovni, ale Janoský to udržel. A poslední kolo, tak schválně, jestli se Pofindenovi podaří ten útok zakončit. Ještě ne. Ještě to byl kousek. A poslední kolo před cílovou rovinkou. A Janoský to udržel, získává 3 body. Tak domácí závodník potěšil určitě celý varšavský stadion. Tak, máme tady další jízdu 11. Doyle, Dudek, Thompson a Madsen. Tady na druhé nejlepší je Madsen a Doyle mají po 4 bodech, pak Dudek 3 body a Thompson 2 body. Jsou závodníci, kteří už se trošičku jakoby nám vzdalují, i když samozřejmě znamenalo by to pro nás, když jsme vyhráli nějakou jízdu, což nepředpokládám, že by se mělo stát. Tak jsme se k ním mohli přiblížit. A pozor, tam je pád, tam dokonce nebezpečný pád, tam to vypadalo, že dokonce toho závodníka přejeli, takže se bude startovat znova. Samozřejmě startuje se už jenom ve třech. Závodník, který spadl, už nepokračuje v závodě, takže se teď bude skutečně bojovat o body. Pokud se nic nestane, tak ani jeden ze závodníků nepřijde s nulou. Tak tady je velká vyrovnanost všech tří. Na prvním místě zatím Doyle v červené přilbě a to vzal hodně ze široká, ale bude mít dobrý výjezd na dovinku. A jsme před posledním kole, Dudek útočí na Doyla. A teď pozor, tam došlo ke kontaktu, toho využívá Dudek a dostává se na první místo. Otázka je, jak dlouho. A jsme v posledním kole, Dudek to drží, ale Doyle na něj doráží, to bude ještě zajímavý, přichází poslední zatáčka a teď se ukáže, jak do tu zatáčku projede dobře a Dudek projel nejlépe, získává 3 body pro domácí závodníky, takže skvělý, teď se nám to zase trošku prohází. Tak a tady poslední jízda, máme zatím 2 jízdy a všichni ostatní už mají po 3 jízdách, teď už bychom konečně potřebovali bodovat. Já to teď odstartuju hned, nebudeme čekat, jestli si něco vybereme, zkusíme to pak ještě příště. Ale vypadá to, že těch 1750 bodů nám nějak neumožní něco koupit, anebo děláme něco špatně, za to muset třeba ještě podívat. Tak, máme žlutou přilbu, Lambert, Lindgren, Fritzke, 3 body, 5 bodů, 0 bodů má Lambert, ještě Lambert, ale jsme mohli předhonit, tady má 0 bodů, my máme taky 0 bodů, takže teď momentálně jedou 2 nejhorší závodníci z celé soutěže. Co to bude, jak se tam přihnal. Jsme pomalí. Tak jsme to vzali.
poslali fakt mimo hřiště, mimo závodní dráhu. Poslední kolo. Ty vole, nejeli jsme do cíle. Škoda, škoda. Ty jo. Takže závod se v Rástajích zase opakuje, kvůli tomu, že já jsem vypadl. To mě chlapci mrzí za vás, že to musíte jet celý znova, která se nic dělat. Tak to vypadá, že jakýkoliv pád asi znamená, že se jízda opakuje, pokud ty pravidla nejsou nastaveny nějak jinak, divně, ale nekoukal jsem na to. Myslím si, že ani ty pravidla moc nastavit v týře takhle nejdou, to jsem si to aspoň nevšiml. No, dopadáme zatím velice špatně, i když jsme v jednu chvíli sahali po jednom bodu, ale různě to byla zatím momentálně nejlepší jízda, kterou jsme předvedli. A škoda ty poslední zatáčky před cílem, mohli jsme si užít celý závod až do konce. A škoda toho, že jsme byli předjetí, že jsme byli tak pomalí nakonec. A závodníci jedou posledním kolem, zdají si 3-2-1 bod mezi sebou a já bohužel zůstanu na nule. Což je samozřejmě mezi. Tak, je to tam, podíváme se, co se stane teďka s pořadím, jak se to promíchá. Lindgren ze Švédska na prvním místě, Dudek na druhém místě a Wolfinden na třetím místě. Takže Švédsko, Polsko, Velká Británie a zatím já, bohužel Vaculík za Slovensko, Česko na místě poslední. Škoda. Tak, jede se čtvrtý závod. Já si pořád myslím, že tam, jakože bych něco jako koupit jako mohl. Ale nejde mi to nikam posunout doleva doprava a píše mi to jako, že pak jenom back zpátky. A tady to je to samý. No, tady bohužel pneumatiky. Nevím, co se stalo, že nemohu. Počkejte, ještě tady mám možnost. Začnu sem křížek, ale nikam mě to neposouvá, bohužel nikam mě to neposouvá. Takže jdeme na závod. Já jsem v Červené přilbě hned první Janovský z Polska, druhý Madsen z Dánska, třetí a Perlej z Velké Británie ve čtvrté dráze 4-5-5-0. Ty vole, tak jsem tam absolutním outsiderem a to si myslím, že tak zůstane. Tak pojďme na to, pojďme se pokusit aspoň ten závod dojet, když už nebudeme bojovat o žádný body. Musíme bojovat o body, pojďme. Jsme trošku naspali, ale to nedám vyklovat nikdo. Snažíme se. Tačky nepojíždíme úplně optimálně, ztrácíme tam hrozně moc. Bereme hodně ze široka. Poslední kolo a dostali jsme se na podavací místo, kde se přes nás zase někdo přeřítí. Wow! Získáváme náš první bod ve 13. jízdě. Nikam nás to neposune, ale úspěch velikánský. Tak, jedeme. Další jízda, 14. jízda, Michelsen, Lambert, Doyle a Laguta. Tak zatím Doyle a Laguta mají nejvíce bodů. Mají 6 z této jízdy a Lambert má jeden bod. Já bych potřeboval, aby Lambert moc nebodoval, aby jsme se aspoň udrželi dosahu s Lambertem, který má, my máme taky jeden bod, on má taky jeden bod. Uvidíme, jak se Lambertovi bude dařit, jede v modré přilbě. Tak,
vyrazil výborně. Alberta si budeme hlídat a pozor, Albert je na prvním místě. To není pro nás úplně dobrá zpráva. Pokud to tak skončí, tak tento závodník nám uteče z toho předposledního místa. Nebo posledního. Pozor, už se před ním dostala. Michelsen a teď na něj doráží ještě Doyle v bílé přilubě, ale opět je Lambert vepředu, tak teď se to tam míchá. Michelsen se znova dostal na první místo a teď zase Lambert na chvilku a je tady poslední kolo, tak jak to dopadne? Lambert to vzal hodně ze široka. A teď pozor, Michelsen se pokouší, nedostane se tam, Lambert vítězí, získává 3 body, to není dobrá zpráva pro nás, protože teď uvidíte, jak nám Lambert uteče. A zůstává nám na dosah jenom Thompson. A ten právě teďka pojede, takže já každému přeju to nejlepší, ale Thompson, ty jo, by si skončit čtvrté. Mají 6 bodů, Woffinger, Britské 5 bodů, Ward 5 bodů a Thompson 2 body. Takže Thompson je v tuto chvíli nejhorší v 15. jízdě. A uvidíme, jak se mu bude dařit. Rozhodně u nás to už na postup nebude. To je evidentní. Tak, pojďme se na to podívat. Tak, Ward v červené přilbě zatím vystartoval nejlépe na prvním místě. Thompson je druhý, Woffinger třetí a Fritzke je čtvrtý. Teď to dokonce chvilku vypadalo, že Thompson se dostane na první místo, ale Ward to udržel. Zatím nám vůbec nic do karet nehraje. Teď se tam přetahujou Ward a Thompson, ale Ward udržel to první místo a Thompson na ně utočí z vnitřku. Ten výjezd měl teď momentálně lepší, trochu se tam sťukli. Tak jak to bude? Thompson první, jsou v posledním kole závodníci. Opět první vár a Thompson je na něj nalepený, tak poslední možnost, poslední zatáčka a nejlépe projel vár tu poslední zatáčku. Získává 3 body, Thompson 2 body a Fritzke 1 bod. Pojďme se podívat, jak se nám to tady promíchá. Tak, my už teď už ztrácíme 3 body na předposledního, což je poměrně dost. Nicméně pouze 5 bodů na 8. zatím, takže pořád ještě by se to dalo, kdyby se nám podařilo dvakrát vyhrát. Všem, kdo tomu tady věří, že jo? Dudek, Zmarzlik, Lindgren, Holder. Tak, Lindgren zatím vedoucí závodník, Švéd, má 8 bodů. Myslím, že je vedoucí, mám takový pocit. 16. jízda. Pojďme podívat, jak to bude vypadat. Tak, závodníci jsou připraveni, letí to nahoru a kdo je to nejlépe? Zatím Lindgren potvrzuje roli favorita. Bílé přilby je na prvním místě, druhý je Zmarzlik, ale už ho přehonil Holder, ten se tam teda teď přihnal neskutečným způsobem a dotírá ještě na Lindgrena. A Lindgren se tam vytvořil malinkatý náskok. Pokud neudělá zase nějakou chybu, mohl by to udržet. Už ten náskok je zase ještě větší. Má Lindgren formu. Poslední čtvrté kolo, poslední zatáčky pro všechny 4 závodníky. Lindgren má velký náskok, za ním se ještě bere Dudek s Holdrem o druhou a třetí místo. Kdo z toho vyjde vítězně? A byl to Dudek, takže Poláci můžou opět slavit. Je to druhé místo, 2 body pro Dudka, Lindgren 3 body, Holder 1 bod. Tak, v tuto chvíli Holder se dostal na postupovou pozici. Máme tady další jízdu, 17. Beverley, Doyle, Holder a Fritzke. Tak to je hodně vyrovnané, tyto závodníci jsou hodně vyrovnaní a těžko se dá odhadnout, kdo z nich tenhle ten závod vyhraje. Nicméně máme tady 3 Australany, takže
To je velká převaha, to je velká převaha. Tak, start je připraven. Páska poletí nahoru. Teď odstartováno. A na prvním místě zatím Holder. Vytvořil si malinkatý náskok, ale Beverly jde před něho. Teďka Holder je na druhém místě. Vypadá to na soubojí těch dvou závodníků. Získali malinkatý náskok před Doylem a Frickem. A ten si zatím drží. A teď zase Beverly předhonil Holdera. Ten udělal velkou chybu tam. Jel hodně z vnější strany, takže hodně ztratil. A teď i Fritzke Holdera předhonil, takže teď se nám to tam hodně mění. Závodníci jedou do posledního kola, poslední zatáčky. Beverly první, Fritzke druhý, Doyle třetí a zatím Holder čtvrtý. Tam se to ještě prohodilo, takže ne, zase zpátky. Takže pořád vstává tak, jak to přijeli závodníci. Nicméně Beverly z Velké Británie vyškolil všechny tři Australany. A vítězí v této jízdě. Tak, 17. jízda. Teď pojedeme my ve třetí dráze, nebo ve třetím na třetím startovním voštu. Pojďme se na to soustředit, pojďme zkusit něco s tím províc. Jedeme do prýma závodníka 8 bodů, 5 bodů. My máme čestný jeden bod. To bude hodně těžké. No, necháme se překvapit, budeme bojovat jako lvi, jako český lvi se slovenskou vlajkou. Tak, jsme připraveni. Starty nemáme dobrý, ale to je proto, že nemáme zatím nakoupený dobrý vybavení. Smát, ale nevidím to úplně reálně. Jsem rád, že udržíme tuto třetí pozici s jedním bodem. Ty vole! To je neskutečný, jako proč se mi to stalo? Na Varšavu nebudem vzpomínat v dobrém, vůbec. Takže další 17. jízda se opakuje už beze mě, je to škoda, mohl jsem mít další bodník. Takže to vypadá, že získáme jeden čestný akorát. Dáváme šanci závodníkům si to znova rozdát o 3 body, 2 a 1 bod. No. Já doufám, že vás moje neumětelství neodradí a že se rádi dokoukáte do konce tohle závodu zajímavého, dramatického a že se mnou budete pokračovat i v dalších závodech a projedete se mnou celou sezonu a budete lajkovat, odebírat a komentovat. Tak, poslední kolo. Budeme zatím na druhém místě. Teď je na prvním místě, ale jak to dlouho vydrží? Vypadá to, že by to mohlo vydržet. Vyšel jsem zatím, udělal chybičku a teď tam bude získávat malinkatý náskok a proměnil ho ve vítězství v této jízdě. Takže 18. jízda promíchala pořád stále švédský Lindgren a Dudek mají stejný počet bodů na prvním druhém místě. Tak, jedeme na další jízdu. 19. jízda, Thomsen, Janovský, Lambert a Zmarzlík. 5 bodů, 4 body, 7 bodů, 4 body. Pro nás už je to teďka momentálně takový jenom výlet do sci-fi, protože získat tolik bodů, to bude pro nás hodně těžké. Budeme muset asi hodně trénovat. Tak pár koleček, co jsem si udělal před začátkem této sezóny, nestačilo. Tak, a tam nám někdo padá, bum, prásk, ještě ho tam ale někdo předjel, takže bohužel tenhle ten závod se bude opakovat. Lambert vypadl, takže
od začátku pojedou pouze tři závodníci, Thompson, Janovský a Zmrzlík. Samozřejmě, že v tuto chvíli odpadá to čtvrté místo s nula body, takže všichni tři budou bodovat, pokud dojedou bez havárie. Po prvním kole vede Thompson, ale Zmrzlík tam na ně útočí z druhé pozice. První místa, ale to se mu to vrací. Opět se to promíchalo, jaký pěst bude mít ze zatáčky do ještě poslední zatáčka před posledním kolem. Výborně vyjel Thompson, získal si obrovský náskok, Zmrzlík tam udělal nějakou chybičku, malinko se zdržel. Bude to mít těžký. Chvíličku to vypadalo, že byli na stejně a vyhrává Thompson, Zmrzlík a Janovský třetí, takže Poláci si odváží 2-1 bod z této jízdy. No a máme tady 20. jízdu. Wolfenden, Madsen, Laguta a Lindgren, vedoucí závodník, zatím momentálně teď stále základní do zjištky, ale tady ti další tři, to je 6 bodů, 8 bodů, 6 bodů, hodně, hodně vyrovnaní. Tak uvidíme, jak se to Lindgrenovi podaří, jede ve žluté přilbě, ze čtvrté dráhy bude startovat. Start je připraven. Páska letí nahoru a zatím nejlépe startoval Wolfenden a Lindgren, zatím vedoucí závodník, je poslední, tak to nikdo nečekal. Start nebyl úplně ideální, uvidíme, jak se mu bude dařit dál, ale získává tam ta trojice trošku náskok před ním. Tam dotírá na třetího Lagutu, ale nejede mu to, tam je nějaký problém, prostě mu to nejede. Zaostává daleko, daleko, závodníci se budou zítit za chvilku do posledního kola a Lindgren je hodně vzadu a Wolfenden je docela zase hodně vepředu. Akorát Madsen s Lagutou se tam perou od druhou a třetí pozici o 2-1 bod, ale nicméně Wolfenden vyhrává s jasným náskokem. Animace třetí Laguta. Lindgren tentokrát na čtvrté místě z 0 bodů, tak to bude znamenat možná, že ho sesadí někdo. Ne, nesesadil. Takže zůstává na prvním místě. Máme tady momentálně teď už semifinále, kam jsme se nedostali. První semifinále Lindgren, Vád, Fritzke a Janovský. Takže bohužel nejenom budeme přihlížet tomu, jak to celé dopadne a jestli se Lindgrenovi podaří s tím něco promísit v první dráze v červené přilbě. Jako vedoucí závodník základní skupiny má tu lepší dráhu, lepší pozici. Snad neměl špatný, ale je to zatím druhé místo. Ale bude určitě dorážet na Várda. Pozor, Janovský se dostává před Lindgrena. Asi není úplně dobré pro něho. A Lindgren je dokonce čtvrtý, tak kdo by to řekl po takovém výborném začátku, že Lindgren teď bude takhle propadat. Samozřejmě domácí fanoušci musí být nadšení. Janovský na prvním místě, Vád druhý, tam je velký rozdíl, několika metrů. Oni jsou v posledním kole. Někde tam bojí aspoň o třetí pozici, ale to je marný. Na chvíličku, tak jsem to nakonec podařil. Pozor, Vád na posledním kole předjel Janovskýho. Tak to je neskutečné. Tak jak to bude vypadat dál? Tam se nám to podmíchalo, my jsme skončili s jedním bodem na posledním místě, bohužel. Je tady druhá semifinálová jízda. Dudek, Wolfenden, Beverly a Madsen a vidíme, jak se bude dařit. Dudek nastupuje jako druhý nejlepší ze základní skupiny z 11 body.
má modrou přilbu. Tak, je to napětí. Záleží, jsou připravení, páska letí nahoru. Pozor, teď je to start. A Dudek měl nejlepší zatím start. Modré přilby je na prvním místě, druhý Wolfenden, Madsen a Beverly. V takovémto pořadí se zatím řídí po startu, ale vypadá to, že Dudek to první místo asi neudrží. Dokonce spadl až na třetí místo teďka po té zatáčce, tak to nikdo nečekal. A teď už je dokonce na čtvrtém místě. Takže my se přesuneme na první místo, což je Madsen, a ten získal si velký náskok. Druhý Beverly a třetí Dudek, Wolfenden čtvrtý, tak bude nakonec předsedu, ale už je zase na čtvrtém místě. Tak jsou závodníci v posledním kole. Teď se tam trošku srazili první dva, ale Madsen s tohletím by vás řekl mě, a už je druhý, tak vypadalo to, že bude první, a první není, je druhý, první Beverly a třetí je Dudek z Polska. Tak uvidíme, jak se to teďka promíchá celý ještě znova, teď se nám to promíchalo. 12 bodů Ward, 10 bodů Beverly, Madsen 12 bodů a Janovský 10 bodů, a tohle to jsou finalisté prvního našeho závodu ve Varšavě, takže Ward, Beverly, Británie, Madsen, Dánsko a Janovský, Polsko. Tak uvidíme, jak si to tyhle ty čtyři chlapíci rozdají, tyhle ty čtyři nejlepší chlapíci. Máme tady finálovou jízdu, napětí, očekávání, jak to bude. Samozřejmě budou získávat body a po nezískaných budou se určit pořadí, takže i když někdo skončí třeba druhý nebo třetí, ještě to... A pozor, někdo tam padá! Wow, tak to nám skončilo do finále hodně rychle, bude se samozřejmě opakovat. Tak to je tak, jak to má být, je to skutečné drama. Beverly spadnul z Velké Británie, takže už nebude pokračovat. A máme tady tři závodníky, Ward, Madsen, Janovský. Si to rozdají o 3-2-1 bod. Tak zatím Ward je na prvním místě. A vypadá to, že pokud se mu podaří tuhletu jízdu vyhrát, že získá celkové vítězství, ale teď je na druhém místě. Madsen se před ní dostal. Janovský zatím zpozdálí sleduje to počínání těch dvou, ale moc se mu nedaří se přibližovat. Bere to nižším okruhem, aby měl možná rychlejší výjezd, ale to se nedaří. Závodníci jsou v předposledním kole a uvidíme to finále, jak dopadne. Madsen se dostal na první místo a Ward předhoní ještě teďka a vypadá to, že asi ano. Jo! Máme tady poslední zatáčku. Ward, Jance, Madsen a Janovský. To je pořadí finále a podíváme se, co to udělal celkově. Tak se nám to promíchalo. Takže na prvním místě Ward, na druhém místě Madsen se 14 body a třetí Janovský 11 bodů. My jsme bohužel nezískali potřebných kolik 8-9 bodů, aby jsme se dostali do těch semifinálových. Získali jsme jeden bod, dvakrát jsme spadli nebo třikrát. Žádná sláva, ale budeme se zlepšovat. Tak, co se bude teď dít dál? Nevím, bude nějaký. Koukám, že jsme tady dostali 800 peněz za 16. místo. Tak budeme pokračovat dál. A máme tady další závod a bude to závod Tampere, takže těšme se na další závod s tím, že snad se nám tam bude ve Finsku dařit. Je to severně hodně, takže bude tam chladnějc. Tak uvidíme. Tak, já vám moc děkuji za sledování, za lajkování, za odběry. Odebírejte, lajkujte, pište, komentujte, raďte. Hlavně nestrácejte ve mně naději, dávejte mi odběry. Ať se dostaneme brzo na 300, bylo by to naprosto skvělý. Máme to ještě hodně daleko, ale já věřím, že mi pomůžete. Mějte se pěkně a zatím ahoj. Ahoj, čau.